Kozova a absolvoval Petra DGS, který se vybral ve své stanici Florenc, kde jsou Polska. Pravila na většinu stanici v úseku ředníce Zabernstrova 9.1974. Přejeme vám svůjeho závodu. Oslav 45 let od zahájení provozu pražského metra přijede na první kolej historická třívozová souprava metra typu Thank you.
cestující. Při příležitosti oslav 45 let od zahájení provozu pražského metra přijede na první kolej historická přívozová souprava metra typu LJS, kterou se můžete dále svést do stanice Kráně až do Čovice, a byla konečnou stanicí třetího úseku linky C s datem zprovoznění dne 3. listopadu 1984. Přejeme vám příjemnou zábavu. Přijede na druhou kolej historická přívozová